Josef Nejedlý stojí v čele Jindřichohradecké likérky už 16 let. Šéfuje téměř stovce zaměstnanců a jeho pracovní den je tak plný úřadování, rozhodování a jednání. Teď před Velikonocemi ale manažerské starosti nechává v kanceláři a odpočívá u neobvyklé činnosti. Pod jeho rukama se z obyčejných bílých vajíček stávají malebné kraslice. Já každý rok, když mám čas, tak se tím docela uklidním. Doma třeba si sednu a celou noc maluju vajíčka, je to takový pro mě relax, tak je to takový zase něco jiného, než řídit firmu. Je to odreagování a docela mě to i baví, protože puntička jsem byl vždycky a tohle je taková fajnová práce. Nanášet obroušenou špendlíkovou hlavičkou včelí vosk na vajíčka ho naučila jeho maminka a i zase její rodiče. U Nejedlých umí techniku takzvané jarošovské krajky, každý už od malička. Musí se to dát na kousek hadříku, abych to nedržel v ruce, protože ruce se samozřejmě potí a vajíčko by bylo masné a pak by na to nechytala barva. No to je všechno. Tady jedna lžička, na to vosk, hánek a už se jede. Umalování kraslic to ale u téhle rodiny s tradicemi nekončí. Vždyť dědeček Josefa Nejedlého v Jarošově nad Nežárkou na Jindřichohradecku založil po první světové válce jarošovskou krojovou družinu a maminka likérníka na tradici úspěšně navázala. Máme asi přes 30 členů a máme přes 20 dětí. Od těch 3 let výše. Máme 4 muzikanty na klarinet, na harmoniku a na dudy, hlavně dudáka, a máme od loňska máme jednu houslistku a ty housle opravdu jsou výborný tam. V původních téměř 100 let starých, bohatě vyšívaných blatských krojích vystupují pravidelně na nejrůznějších akcích v regionu. Zatímco Josef Nejedlý kroj nikdy neoblékl, i když se o to jeho maminka všemožně snažila, dcery i vnučky jsou ve zdobených halenkách, čelenkách i sukních jako doma. Já si myslím, že jo, že je to dobře, že to v té rodině jako pořád je, ta tradice. Mám z toho velkou radost. A samozřejmě i nejmladší generace v rodině Nejedlých zdobení vajíček bravurně zvládá. Koledníci v Jarošově si tak mohou být jistí, že od této rodiny si obyčejné vajíčko jako výslužku neodnesou. Pro Českou televizi Eliška Čermáková.